Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. Tomáši, já ti tady opět po měsíci vítám. Dobrý večer a díky, že jsi přijel. Hezký večer posluchačům Svobodného rádia a děkuji za pozvání, Vladimíre. V první řadě bych se chtěl zeptat, máme půl roku plus mínus do krajských voleb a pokud já vím, tak už partaje začínají ty krajské organizace sestavovat kandidátky. Mnohdy s tím mají problémy, mnohdy se tam vyhrotí skryté vášně. Jak jste na tom vy v dělnické straně? Už se na tom pracuje nebo máte ještě čas? Tak přiznám se, že zatím o žádných vášních nevím. To zatím ne. Jinak samozřejmě se připravujeme asi jako většina politických stran a hnutí, protože ono se to nezdá. A jak říkáš, on ten čas velice kvapí, takže když to vezmu, že podle mého názoru budou ty volby někdy, jak to vychází 2. 3. října, ten víkend, pátek, sobota, tak vlastně konec července je odevzdání kandidátních listin. Takže ono toho času skutečně tolik není. My se logicky připravujeme, měli jsme v lednu celostátní poradu, ale to gro té hlavní práce a přípravy mají logicky v souvislosti s krajskými volbami ty krajské organizace. Takže i oni si rozhodují, jakým způsobem do těch voleb půjdou, pod jakým názvem, pod jakou hlavičkou, v koalici, samostatně. Prostě je to opravdu v jejich gesci, v jejich rozhodnutí a jinak připravujeme se logicky na to. Já bych měl kandidovat v Ústeckém kraji, to je ten můj kraj, to jistě víš. Byl jsem nyní v neděli v Duchcově. Prošel jsem se po městě, měli jsme tam poradu, měl jsem tam jednání se zástupci našich místních organizací, Krupky, Mostu, Duchcova, Vansdorfu, takže jsme se bavili právě o volbách. A jinak musím říct, a několikrát jsem to zopakoval i tady ve Svobodném rádiu, že ten Duchcov skutečně udělal obrovský kus práce a když to tam vidím, tak jsem rád, že se na tom podílí již 2. volební období naše dělnická strana, takže ano, připravujeme se. Myslím si, že teď i začneme v tom březnu, budu objíždět ty jednotlivé krajské porady, tak abychom si nastavili prostě co a jak v kterém kraji bude naší volební prioritou, protože ty kraje mají logicky jiné volební priority. Takže nespíme, pracujeme, už jsme se probudili po zimě, no a půjdeme do toho samozřejmě naplno, jak je naším zvykem. Mnohdy se stává, že partaje a hnutí mají problém s kvalitními kandidáty na přední volitelná místa. Ono je vůbec těžké sehnat, protože ty kraje mají různé počty těch zastupitelů, to znamená různé počty členů na kandidáce. Je to celkem, jestli se nemýlím, okolo 800 kandidátů. Pokud ve všech krajích. Přesně tak, ano. A vím o tom, že některé partaje mají docela problém najít velmi schopné lidi jako lídry, kteří by potom úspěšně mohli pracovat v krajských zastupitelstvech a v případných komisích a výborech. Jak na tom je dělnická strana? Máte ty vytipované, ty lídry, máte vytipované schopné lidi? Víš co, Vladimíre, já si myslím, že u nás je výhoda to, že my už máme ty lidi většinou v těch krajích vlastně, když to řeknu, skutečně osvědčené, dlouholetou prací. Jsou to lidi, kteří jsou spolehliví, pracovití, kteří jsou profesně schopní a zdatní, takže určitě v tomhle směru problém nevidím. Myslím si, jak říkám, jsou to lidé, ke kterým já mám důvěru a určitě v případě úspěchu by nás mohli, myslím si, velice slušně reprezentovat v krajském zastupitelstvu. Takže my tam nemáme takové ty, když to řeknu, politické rychlokvašky, ano, ve smyslu toho, že někdo by cítil funkci,
a okamžitě samozřejmě se tedy iniciativně zapojuje do politických aktivit. U nás je to i dáno tím, že tou nálepkou těch extremistů a tak dále, tak těžko samozřejmě ne každý, když to řeknu, se pouští do toho boje s námi pod vidinou toho lukrativního křesla a určitého postu. Takže já si myslím, že v tomto směru my máme výhodu, že skutečně máme ty lidi, když to řeknu, prolustrovány, když to vypadá jakoby tak špatně ten pojem, ale ve své podstatě máme je prolustrovány tou prací, obětavou činností, která je často i dlouholetá. Takže v tomhle tom směru... Abychom tam nepoužili to slovo lustrování, protože to je spojený s policajtem. Ano, ano. Tak řekněme, že ti vaši členové se osvědčili dlouholetou prací. Určitě, stoprocentně. Tak. Takhle se to dá jednoznačně, jednoduše říci. Máme tady 13 krajů a v kolika z těch 13 krajích bude dělnická strana kandidovat? Já si dovolím tvrdit, že z těch 13 určitě minimálně v 11. Jo, nevím, které kraje vypouštíte? Nevím, pravděpodobně mám pochybnosti o Zlínském kraji, tam ještě budeme jednat, ale tam ta členská základna není tak aktivní. Uvidíme ještě, jak to bude s Královéhradeckým krajem, ale myslím si, že 11 nebo 12 krajů určitě bude. Ale takže, to je celkem solidní obsazení. A tak já si myslím, že určitě na mimoparlamentní politickou stranu a jak říkám, myslím si, že je naší i výhodou, že skutečně sázíme na ty lidi, které známe dlouhodobě a kteří tu naši značku prosazovali už v minulých letech a pracovali pro ní obětavě, takže určitě v těch 12, 11 krajích jsme schopni kandidátky postavit. Jak říkáš, je to hodně kandidátů, protože podle velikosti krajů jsou ty kandidátky koncipovány kolem 45, 50, 55 lidí v jednotlivých krajích až 60, ano, že jo, samozřejmě. Takže, myslím, že Český kraj má 61. No, takže určitě je to kvantum kandidátů, ale budeme se snažit zaplnit co nejvíc. V minulosti se nám to vždy dařilo, že jsme ty kandidátní listiny měli většinou plné. Takže. No, ono to je v podstatě podmínka, protože pokud chce strana uspět, tak když tam nemá plnou kandidátku, aspoň tak v komunálních volbách. V komunálních volbách to je, tak to máš pravdu, v krajských ne. Krajské jsou vlastně kopírují ten systém parlamentních voleb. To znamená, že když v parlamentních volbách budeš mít jednoho nebo dva kandidáty, tak máš stejné kvantum hlasů, jako kdyby si měl plnou kandidátku. V těch komunálních volbách je to samozřejmě, tam je to jiné a tam, kdo nezaplní kandidátní listinu do posledního místa, tak samozřejmě ztrácí. Takže tady v těch krajských volbách to naštěstí tak to není, takže i přesto se budeme ale snažit to naplnit do posledního místečka a uděláme pro to maximum. Ty si říkáš, že budeš kandidovat, předpokládám, jako lídr v Ústeckém kraji, ano, kde máte vždycky dobré výsledky těsně pod hranicí volitelnosti, tak já doufám, že i zásluhou Svobodného rádia se to tentokrát změní, ale největší kraj, zdaleka největší kraj v republice je Středočeský kraj. On to je taky nejtěžší kraj, co se určitě týče volebních klání. Kdo bude jedničkou na, jestli to není tajné? Já myslím, že to není tajné, byť tedy ještě volba toho lídra nebo lídrině proběhne, tuším v březnu, ale... Kandidáty na to máte? Kandidáty máme tak. A určitě naším lídrem by měla být naše místopředsedkyně Alena Poláčková, která si myslím, že je tou pravou osobou, aby tu kandidátní listinu v tom Středočeském kraji vedla. Měla i slušné volební výsledky ve svém městě, takže myslím si, že to jako určitě je člověk, který je schopen nás dobře reprezentovat. To si myslím, že ano. A ty ženy jsou také v politice potřeba, jak se potom neustále volá, máme ten gender a podobně, tak si myslím, že určitě je to dobře. Ne, vážně, skutečně jsem rád, že nerozlišuji, jestli je to žena nebo muž, ale pro mě to musí být člověk, který je skutečně reprezentativní a schopný hlavně, a opravdu nějaké kvóty na to my si nehrajeme. No právě to já taky nepochopím, ne, ty nesmyslné kvóty, protože podle, kdyby to platilo, jak to chtějí ty feministické šílenství, že šílenky v Evropské komisi, tak
To by byl takový maglajs, ale ono ne, to je možná účel, proč to ale dělají no tohleto. Samozřejmě, proto říkám, vem si, že sociální demokracie, jak se jí to vymstilo, ty kvóty nakonec to museli zrušit na to místo předsedkyně, protože samozřejmě neměli třeba kvalitní kandidátku, která by to mohla zastávat ten post, takže to jsou nesmysly. Já myslím, že každý člověk, ať je to muž nebo žena, tak si dokáže, pokud je schopný, vybojovat to své místo na slunci. Přesně tak. Bude samozřejmě před těmi krajskými volbami bude probíhat v těch krajích kampaň. Kdy, a to je moje poslední otázka, co se týče krajských voleb, protože se k ním budeme... Klidně můžeme víc. Já vím, ale budeme jasně, se průběžně rozumím, vracet, jak to postupuje. Máte naplánované, nebo aspoň v představě, nějaké meetingy, nějaké akce... Určitě ano, nedokážu říct teď z hlavy no jejich počet, proto... to určitě ne, ale zcela logicky bych si dovedl představit předvolební setkání v Ústí, dovedl bych si představit předvolební setkání v Ostravě, v Brně, takže určitě tyto akce budou, budeme se je snažit pořádat a jinak, jako už je vždy tradicí, ta naše nosná kampaň bude především kontaktní, budeme se snažit setkávat s lidmi, rozdávat jim naše předvolební materiály, dělnické listy, noviny, prostě vše, co k nám patří a samozřejmě také nebudeme ani zanedbávat sociální sítě, což je fenomén dnešní doby, ale vím, že prostě za těmi lidmi musíme jít, takže určitě, jak říkám, ta naše kampaň je tradiční a půjdeme do toho naplno. Kdy začne? Asi kdy začnete s kampaní? Říkal jsi, že začátkem října, to znamená... Já bych si dovedl představit, že ta ostrá fáze, ostrá fáze té předvolební kampaně, nebavíme se teď o těch jarních měsících, kdy už třeba budou probíhat nějaká setkání, besedy jako... a tak dále, ale skutečně ta ostrá fáze kampaně, já vidím začátek září. Začátek po prázdninách. Po prázdninách, celá logicky. No to je logický, ale určitě, rozumneš. Určitě. Tak říkám, k otázce krajských voleb se budeme ještě vracet. A možná tam budou otázky trošičku na tělo víc. No to je v pořádku. Ale teď je to ještě daleko, takže se zeptám na jinou otázku. Teď máme 27. Ano. 29. se konají na Slovensku volby. Tyto volby provází neskutečná hysterie, provázejí neskutečné, až řekl bych, až fašistické postupy státu, včetně paní prezidentky. Ano. A my víme, že seš blízký přítel a k Mariana Kotleby, tak blízký, že přijel dokonce na oslavu tvých narozenin. Ano, kulatý. Přesně tak. Už to bude rok, to je hrozně, jak to letí. To letí, to je hrozně. No. A tak bych se chtěl zeptat, jak... Jo, a ještě jedna věc. Víme o tom při posledních parlamentních volbách, že ty státem placené, anebo i jinak placené agentury veřejného výzkumu veřejného mínění dávali Marianu Kotlebovi před posledními parlamentními volbami 1%. Nakonec jich měl 8. Ano. To znamená, že tam to bylo 8násobné snížení. Domníváš se, to je ta otázka, že i ty poslední, které směly být zveřejněny, ty poslední výzkumy, že nešli v tomhletom trendu, aby se těmhletěm vlasteneckým stranám snižovaly záměrně preference. Protože to mělo za následek minule, že si lidi řekli, no tak tomu nebudeme dávat hlas, protože se tam nedostane. A pak jsem čet na sociálních sítích, že si lidi rvali vlasy, že jsme mu to měli dát. Tak jak vidíš ten předpokládaný výsledek ludové strany? Tak já si myslím, že určitě ten výsledek bude mnohonásobně lepší, než byl při posledních volbách, kdy tedy, jak si řekl, získali 8%. Já když sleduji ty předvolební průzkumy, tak ono je samozřejmě velice složité při tom počtu těch preferencí, které už jsou naprosto jasné v případě Ludové strany Naše Slovensko. Těžko jim mohou novináři dneska dát oficiálně 2-3%. To by bylo do očí, že to je nesmysl. Takže oni vlastně přistoupili na to, že v posledním roce tuším, že se ty preference pohybovaly kolem 11, 12, 10. V tomto rozmezí ty preference klesaly, stoupaly, tak jak byla asi nálada, jak to tedy přiznávali. A jestliže režim přizná, že Marian Kotleba a jeho strana mají oficiálně 11%, tak já jsem přesvědčen, že ta
strana může získat klidně 16 nebo 17%. A to je právě, proto jsem se na to ptal, protože představ si, že já jsem četl potom na nějakém alternativním slovenském webu, že se profláklo, že skutečný preference Kotlebovy strany byly 17,2 a byly to nejvyšší preference, ano, samozřejmě před ostrým nástupem mediálním toho takového člověka, toho Matoviče. Abych se ti přiznal, tak já nevím, kdo to je, já ho neznal nikdy. Víš, Vladimíre, to je přesně ono, protože já jsem přesvědčen, že Marian Kotleba může reálně bez nějakého fantazírování ty slovenské volby vyhrát. Ano. Já když jsem viděl ty mítinky, viděl jsem ty narvané sály a to ostře kontrastuje s tím, jaké byly návštěvnosti ostatních politických stran nulové. On měl narvané mítinky v Ružomberku 700 lidí, narvaný sál. Na náměstí v té zimě lidi přišli, poslechli si jeho představitele nebo Mariana. Takže já si myslím, že skutečně ten výsledek může být klidně, jak říkáme, 17-18%. Naprosto jasně. A teď si vím, že za této situace, kdy vlastně ty preference Mariana Kotleby neustále stoupaly a stoupají a oni to vědí, protože oni znají ta pravá čísla. Ano, oni to znají. Naprosto jasně. A v ostře s tím kontrastuje neschopná ta liberální opozice, kterou reprezentují lichvář Kiska, na kterého vylézá jedno video za druhým. Ano, teď jak, naposledy Jan Černogurský. Přesně tak, jak falšovali prodej pozemků a podobně. Pak je tam nějaký drogový dealer Truban, který byl zapleten do prodeje drog. Pak je tam Hlina, což je vlastně představitel KDH, to je takový křesťan, že nezná ani desatero. Jo. A pak tam máte toho pana Beblavého, to je spolu s tím panem Trubanem. No tak co má ten člověk potom vlastně z těchto lidí jakoby volit. A co Smer Fico? Smer Fico, tak to je samozřejmě, tu já jsem ani nepovažoval teďkon za opozici, spíš jakoby za vládní stranu, kdy samozřejmě oni se potýkají s tím skandálem korupcí, tahne se to od té vraždy toho Kuciaka. Se kterou neměl Fico nic společného. Samozřejmě, ale jemu se to přišilo prostřednictvím médií, takže to je taková ta účelovka, takže já si myslím, že to kolo toho Smeru neustále se točí, ale už jakoby zpomaluje a myslím si, že ten výsledek může být kolem třeba 15-16%. Takže koho by ty lidé, kteří chtěli teda tu opozici, z těch lidí volit? No tak najednou se vytáhne Matovič, udělá se z něj vlastně lídr té opozice, jakoby člověk, na kterého kromě toho, že jeho manželce patří asi půl Trnavy, nic tak nevytáhli, takže proto z něj udělali narychlo toho lídra a ty preference mu tam naskákaly, takže se vlastně o něm dneska hovoří jako o novém premiérovi a kandidátovi na premiéra a podobně, takže oni už se vlastně de facto rozdělují posty, ta liberální opozice a na Slovensku skutečně jde v těchto volbách o výrazný střet, to, co nás čeká v příštím roce, tak dneska bude na Slovensku, kdy se rozhoduje ze dvou možností. Buď bude Slovensko národní a křesťanské, anebo bude nadnárodní a liberální. A nebude potom, samozřejmě. Takže to je volba a já jsem přesvědčen, že mnoho lidí si toto na Slovensku uvědomuje, protože ti lidé skutečně tam mají výhodu, třeba co se týká Marian Kotleba a jeho tým, že ti lidé, obyčejní Slováci, se přestali bát přihlásit se k té straně. Ano. Už to není strašák. Už to není, jako se tady straší dělnickou stranou a lidi radši se k tomu nehlásili veřejně a neříkali, koho volí a podobně. Ale na Slovensku už lidé se pomalu přestávají bát. Oni už toho taky mají totiž plné zuby. Přesně. A oni už prostě, když vidí, Marian Kotleba nebyl za celá poslední, nebo za to poslední období, za ty 4 roky, nebyl zapleten do žádného skandálu. Stačí si porovnat čísla, když byl Marian Kotleba v čele toho Banskobystrického kraje do roku 2017 a když ho vystřídal pan Lunter, který si jako ředitele kraje dal svého syna, no tak oni, Marian Kotleba, jenom takové číslo třeba vyplatil na odměnách zaměstnanců, kterých měl 150, tak vyplatil nějakých, tuším, 185 000 euro.
Lunterovci mají zaměstnanců asi o 40 víc a vyplatili přes 400 tisíc. To je rozdíl. No tak to je sacramentský rozdíl. Takže už z toho je patrné, kdo myslí skutečně hospodárně, kdo chce hospodařit ve prospěch lidí, občanů, a kdo jenom chce z toho lidí, z toho státu a z toho systému dojít. Ano. Takže v tomto směru si myslím, že na Slovensku je ta volba jasná a já věřím, že to dopadne dobře, že opravdu se to povede a že budeme moci v neděli nad ránem slavit. No, ale já z toho mám stejně obavy, i když se bude slavit. Protože, jak víme, tak paní prezidentka Čaputová řekla, že i kdyby Marián Kotleba vyhrál volby, takže ho nebude jmenovat premiérem, protože bude trestně stíhán, protože oni na něj dali žalobu, nesmyslnou žalobu kvůli 14.88 vyplacené odměně nějaké, Charita. Takže v tom hledali nějaký nacistický symboly nebo co? Vladimíre, víš co, to je úplně neuvěřitelné, já jsem tam u toho soudu byl koncem toho ledna a já musím říci, že soudit člověka za prostě předání charitativních šeků sociálně slabým rodinám, no mně to připadá jako padlé na hlavu, já si nemůžu pomoci, ale prostě... Mě taky. To je něco tak úplně směšného, zástupného, neuvěřitelně podlého, že skutečně ten režim už neví, co by si vzal jako záminku, aby mohl tohoto člověka stíhat a postavit před soud. Nakonec to dopadlo tak, že ten soud byl odročen právě na příští týden, kdy se bude konat 4. a 5. března v Pezinoku. A dopadlo to tak, že proč to bylo odročeno? No, protože paní soudkyně prohlásila, že zvažuje zpřísnění právní kvalifikace za organizování a vznik zločinecké skupiny. No, naprosto úplně nesmyslné věci. A já jsem zvědav, jak se to bude tedy vyvíjet 4. a 5. března, až tam Marián Kotleba přijde k tomu soudu jako vítěz parlamentních voleb. No to... a já mám obavy ale z jedné věci. Ano. Protože, jak víme, pan Mazurek napsal, někde zveřejnil fakta. Ano. Holá fakta. Byl za to odsouzen a podle slovenských zákonů pravomocně odsouzený člověk ztrácí automatický mandát. A já se bojím, protože ta justice na Slovensku je stejná mafie, jako je tady u nás, tak se moc a moc obávám, Tomáši, pardon, že Mariana Kotlebu odsoudí už jenom proto, aby přišel jako vítěz voleb eventuálně o mandát. To samozřejmě je všechno možné a já bych se tomu vůbec nedivil, kdyby ten slovenský režim takto postupoval. To bez pochyby. To je varianta, která může zcela určitě nastat. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně teď si lze přát, aby ten výsledek Mariana Kotleby byl co nejlepší, ano. Aby měl co největší zastoupení v poslanecké sněmovně nebo tedy v Národní radě Slovenské republiky, aby opravdu ta síla byla mnohonásobně vyšší. Já si myslím, že se to povede. Já bych chtěl ještě také vyzdvihnout i práci našich lidí. O tom jsem nehovořil, protože my jsme vlastně v týdnu od toho 10. února měli na Slovensku tým 9 lidí, kteří pod vedením místopředsedy Štěpánka pomáhali roznášet na Slovensku předvolební materiály a za ten týden roznesli 26 tisíc kusů předvolebních novin ve městě Trenčín a Dubnice nad Váhom. Takže to byla i naše taková pomoc našim kamarádům slovenským a Marián Kotleba si toho velice cení a byl velice rád za to, že opravdu jsme jim takto pomohli. Já se vrátím ještě k té situaci. Tomáši, jak by to bylo? Protože stejně tak jako v České republice, tak i na Slovensku platí úzus, že se prezident pověří vítěze voleb sestavením vlády. Kdyby tedy Marián Kotleba byl, a on bude trestně stíhán, a paní Čaputová by ho teda, i kdyby vyhrál volby, nepověřila, tak podle toho platného úzu by měla pověřit jeho zástupce nebo nějakého místopředsedu strany,
a Lidová strana nebo Ludová strana naše Slovensko by stejně sestavovala vládu. Ano, ano. A myslí si, že by takto postupovala podle tohoto zvyklosti, a nebo že by si vybrala úplně někoho jiného, jenom proto, aby se nedostal do čela slovenského státu člověk z Ludové strany. Já si spíš myslím, že by postupovala tak, aby se určitě nedostal do čela státu člověk z Ludové strany naše Slovensko. Ale to je potom na žádost o impeachment, paní prezidentky. Protože samozřejmě víme, jak se paní prezidentka nejenom vyjadřovala v minulosti, aha, jak reagovala na vlastně vzestup popularity strany Mariana Kotleby. Také nezapomínejme, odkud přišla. Ona přišla z řad progresivního Slovenska, z té strany, kterou nyní reprezentuje pan Trubán. Takže ona byla místopředsedkyní této strany, takže ona je s nimi bez pochyby velice spjatá. A já si myslím, že oni se budou snažit udělat určitě ten takový volební slepenec, jenom aby dali dohromady různé strany i třeba s naprosto rozlišnými programovými cíly, jenom proto, aby řekli, my potřebujeme zabránit nebezpečí nástupu extremismu, ano, a podobně. Ano, ano. Takže v zájmu toho jsme se spojili, abychom ochránili zdravé jádro Slovenska. Já už to úplně slyším, jako by to bylo tady, ale samozřejmě je důležité, kolik stran se do té Národní rady Slovenské republiky dostane, zdali tam opravdu projdou všechny tak, jak byly prezentovány v těch předvolebních průzkumech, kdy se hovořilo až o devíti stranách, a nebo jestli ten počet bude samozřejmě menší, a pak by to zvyšovalo logicky i roli Ludové strany naše Slovensko. Tam v podstatě jsem četl takovou analýzu jednoho slovenského politologa. Nechtějí na mě jména, asi to jméno, když si ho nenapíšu, ano, tak já si to nepamatuju, že to čtu průběžně, který v podstatě hovořil o tom, že tyto volby jsou přelomové ještě v dalším ukazateli. Zdali Slovensko bude mít na svém území strategickou základnu Američanů, anebo nebude. Strategická základna, to není normální základna, to je základna s atomovými zbraněmi. Ano. A pokud by ji tam Slovensko mělo, tak se vydá na cestu v podstatě toho nejtvrdšího neoliberalismu, můžeme žádný neo, ale liberalismu, pro natovský zaměření, pro americký zaměření, s tím, že by to vážně Tomáši ohrozilo, i vzhledem k paní prezidentce Čaputové a jejím konání, fungování V4. Ano, ano, určitě. Že to je snaha o rozbití V4. Já si myslím, že to, o čem hovoří, tak si velice dobře uvědomují i nepřátelé právě V4 a Slovenska jako národního a křesťanského státu. Proto oni dělají všechny ty možné kroky nyní před volbami, kdy například na sociálních sítích došlo ke zrušení několika stránek, které propagovali a podporovali Ludovou stranu naši Slovensko. Stalo se to včera, tuším, zrušili ten velice populární Kulturblog, další vlastně a důvod, stránky. Pardon. No, oni nemusí uvádět důvod, oni to prostě zruší, napíšou, že je to propagace nenávistných materiálů, videí. Svoboda slova. A samozřejmě, 21. Ano, přesně tak. Takže v tomto případě právě před volbami přituhuje. A já si myslím, že oni velice dobře vědí, o co jde. A velice dobře si uvědomují, protože, jak říkáme, oni znají ta pravá čísla. Oni vědí tu náladu mezi lidmi. Oni si uvědomují, že Marian Kotleba prostě je dnes vnímán mnohými obyčejnými Slováky jako naděje na změnu a záchranu a fungování Slovenska jako národního státu. Dokonce mi jeden slovenský posluchač Svobodného rádia, protože máme hodně posluchačů i na Slovensku, napsal, že Marian Kotleba je preslovákou novodobý Jánošík, který zachrání tuto krajinu. Jako určitě, já si myslím, že to přirovnání není nějak nadsazené, ale mnozí lidé ho takto vnímají. A já, jak znám Mariana, známe se už opravdu dlouhá léta, tak je to skutečně člověk, který může Slovensko zachránit a přinést mu tu toužebně očekávanou změnu, že to bude země, která bude národní, křesťanská,
a že se postupně zabrání nástupu toho liberalismu, toho zla. Mě například velice potěšilo, že Slováci vlastně odmítli už po třetí ten istanbulský... Pořád to není u konce. Pořád to není u konce, ale pořád je to dobré, že ano, to odmítají, odmítají, byť ty snahy tam jsou. A ta úplně šílí. Přesně ano. Tak, takže to mě velice potěšilo. A myslím si, že v tomto směru máme co dohánět, abychom tady to vypadá špatně. Tady si myslím, že ta situace bude špatná. Ano. A uvidíme, jak říkám, to, co se dneska děje na Slovensku, nás bude čekat příští rok. No. Co se týče té istanbulské úmluvy, tak včera tady byl Tomio Okamura a říkal, že to vidí velice špatně, protože kromě SPD, která ji odmítne všemi hlasy, tak ty ostatní strany ve sněmovně, včetně prezidenta republiky Miloše Zemana, se k tomu stavějí schovývavě a pravděpodobně ji přijmou. Ale zeptám se tě zpět ke tomu Slovensku, protože to je teďka čerstvá a ty máš ty informace nejvíc, nejbližší si Marianu Kotlebovi. Zeptám se tě, Tomáši, ještě na jednu takovou spekulativní otázku. Já jsem někde taky četl ty průzkumy a Smer Roberta Fica si ku podivu nevede špatně i po té masivní kuciakovské anabázi. Tam je to na okolo 15%. Ano. Dejme tomu, že paní prezidentka nepověří tedy Kotlebovce a myslí si, že by pověřila Smer? Samozřejmě to nelze vyloučit. Já si myslím, že opravdu bude skutečně záležet, kolik procent získají jednotlivé politické subjekty a jaká bude jejich vlastně síla a tím i možnost vyjednávat s někým o složení vlády. Takže samozřejmě možná, že ze skřípěním zubů, byť proti své vůli, by to nakonec zvolila jakožto v uvozovkách menší zlo, aby tedy nemusela někoho jmenovat z Ludové strany naše Slovensko a volila třeba Smer Roberta Fica. Takže to si myslím, že je velice, velice možné a pravděpodobné. Ona teda prohlásila, protože my víme, že na pana Kisku, bývalého prezidenta, byly vedeny 4 trestní spisy, ale byly před volbami staženy, aby nebyl trestně stíhán. Paní Čaputová prohlásila, že protože je Marian Kotleba stíhán, že by ho nejmenovala, ale nevadilo by okamžitě jmenovat pana Kisku. No jistě. Takže to samozřejmě, protože to je člověk z její branže. Ale myslíš si, že by, pokud se tam vůbec Kiska dostane, takže by udělala takový zvěrstvo, že on měl preferenci kolem 7%. Kolem 7% má, no. Tak, že by udělala takový svinstvo, že by v těch 7% jmenovala premiérem právě člověka Kisku? Víš, Vladimíre, od těch lidí se vlastně můžeš dočkat čehokoliv. To jsou lidé, kteří jsou schopni prostě udělat v zájmu žoldu pro ty lidi, pro které pracují, udělat cokoliv. Takže oni neuvažují jako my, že bychom to považovali za nečestné, neférové, že by to bylo něco, co by bylo mimo rámec ústavy a podobně. Já si myslím, že skutečně oni nyní čekají, jak to všechno dopadne. Já si myslím, že mají velký strach. Myslím si, že mají obrovsky velký strach, že to může dopadnout pro ně velice špatně, protože není vůbec jisté, že ten Kiska se tam dostane. Dostane, ano. To nikdo nemůže. Navíc teď po tom vyjádření, teda teď zveřejný, po těch skandálech, ano, po těch videích, které oni zveřejňují, ty anonymní zdroje, já si myslím, že to není vůbec jisté. Ani není jisté, že se tam dostane Slovenská národní strana. Hmm. To si myslím, že vůbec ne. Maďarská menšina. No, ale tam hraje roli ten Matovič. A teď je otázka právě, jestli ti lidé, kteří by třeba volili dřív toho Kisku, jestli půjdou a dají to tomu Matovičovi, anebo k těm volbám nepůjdou. To je samozřejmě těžko říci. Já si myslím, že všechno to, co se dělo teď poslední 14 dní, 3 neděle před těmi volbami, tak opravdu ukázalo,
že jedinou schopnou neskorumpovanou stranou je právě Ľudová strana naše Slovensko. Já si myslím, že takto by si to ti Slováci měli vzít, z toho by měli vycházet a mají obrovskou výhodu dneska voliči Mariana Kotleby, že dneska se nemusí bát, že by ten jejich hlas propadl. Ano. Dneska mají jistotu, že když to tam dají, tak naopak získává ta strana ještě větší a lepší postavení. Takže v tom si myslím, že je určitě oproti těm 4 letům, které těm volbám v roce 2016, velká výhoda. A já si myslím, že se to projeví, že ten výsledek bude opravdu obrovským překvapením. A já bych si to přál. Já bych si to taky přál a věřím, že to oslavíme. Tak a já ti řeknu, proč bych si to přál. Protože my tady máme naprosto stejnou situaci. Tady je strana, která nemá, kromě dělnické strany, která nemá taky jediný korupční skandál, když pomineme ty vymyšlené nesmyslnosti, jakože zavírali vaše členy za to, že nosili zvláky. Ano, samozřejmě. Číslice, to se děje dneska na Slovensku. Tak přesně, to je znak fašismu tohleto. Ano. Tak je to SPD, která neměla žádný skandál, i když se na ní ty novinářští krvežízniví supy vrhají, jak můžou. A já se domnívám, že tak, jak to dopadne na Slovensku, tak podle toho si budou moci brát naši voliči potom vzor o rok později. Určitě, já si myslím, že tady půjde skutečně v roce 2021 o směřování České republiky. A já si myslím, že byť se samozřejmě Andrej Babiš snaží, seč to jde a rozdává důchodcům a vysává a luxuje ty hlasy socialistům a komunistům, tak není to vlastenec, není to nacionalista. Není to člověk, který by nezaprodal, když to řeknu, za dotace z Evropské unie svoji zemi. Takže on samozřejmě uznáváme, a my jsme se o tom bavili několikrát, že je to vítěz voleb, to respektujeme, samozřejmě, ano, my jsme skuteční demokraté oproti těm, co řvou na ulicích a chtěli by si dosazovat do vlády neziskové organizace a nikým nevolené zástupce. Takže to my neuznáváme, ale určitě bych si přál, aby ta vláda měla jiné složení, aby byla skutečně národní a sociální, abychom se před Bruselem nehrbili, abychom byli rovní, abychom si prosazovali svoje zájmy, abychom následovali také Velkou Británii, která Evropskou unii už opustila. Takže určitě máme co dohánět a já si myslím, že těch možností prostě příští rok k té volbě tolik zase nebude a bude záležet na každém hlase občanů, jakým způsobem se my v roce 2021 vydáme. Je to přesně tak, jak říkáš. Jsou tam ještě další věci, když vezmeme, jakou rychlostí přitvrzuje Evropská komise a Evropská unie k tomu zrušení a zničení národních států. Ano, přesně tak. Počínaje těmi národními vlaječkami, konče tím, že nám teď mají připravenou směrnici, zatím se to neprojednávalo, o tom, že by byly 100% nadřazený zákony Evropské unie jednotlivým státům, 100% nadřazený jedny daně. Oni by nám diktovali daně, jo, a to znamená, to už by z nás dělali opravdu ani ne kolonii, ale gubernii. A to se bude všechno rozhodovat určitě příští rok, tak, jak se to rozhoduje teďka na Slovensku. Ano. Tomáši, myslíš si, takhle, teďka budeme věštit s křišťálovou koulí, kterou tady nemáme. No. Jak si myslíš, že to na tom Slovensku dopadne? Já si myslím, že kdybych si měl tipnout výsledek Mariana Kotleby, tak já si myslím, že volby vyhraje. A jak to celé všechno dopadne po volební klání? To už si netroufám úplně říci, netroufám si tvrdit, protože nevíme, kolik těch stran se tam dostane a jaká bude jednotlivá rozhodovací pravomoc nebo možnost těch dalších stran. Takže třeba to skončí patem a skutečně třeba nebude nikdo schopen sestavit vládu, anebo to dopadne tak, jak říkáme, že na jedné straně bude vítěz voleb Marian Kotleba, a na straně druhé budou všechny ty ostatní, které se třeba spojí jenom proto, aby měli koryto,
aby získali moc, aby mohli to Slovensko drancovat v zájmu těch nadnárodních neziskových organizací. Takže vis Itálie. Přesně tak. Takže já, když už narážíš na tu Itálii, soudit bývalého ministra vnitra Salviniho za to, že nechtěl pustit do země nelegální migranty, je no, tak to je naprosto neuvěřitelné. Aspoň... To je tak směšné, jako když na Slovensku dneska soudí Mariana Kotlebu za charitativní šeky. To je naprosto identická záminka dostat tyto lidi před soud, odsoudit je a tím pádem jim znemožnit tu politickou dráhu. Nihil novi sub sole. Vzpomeň si jenom, Tomáši, koho obvinili se zapálení nacisté Reichstagu, když nejdřív obvinili právníka Dimitrova, ten se tak skvěle hlásil, takže najednou zjistili, že se spletli. Ten se u soudu obhájil. Ano. Takže si vymysleli toho méně ceného Holanďana. Jo, a normálně ho zlikvidovali. A to přesně totéž, co děje tady. Vymyšlený proces. Vymyšlené kauzy, vymyšlené procesy, vymyšlené stíhání, prostě neustálá šikana. Je to něco neuvěřitelného, co se děje v takzvaně demokratických státech. My neustále slýcháme slovo, jaká je tady demokracie, jaká je tady svoboda slova, ale to jsou prostě nesmysly a lži, protože to by se v životě ve skutečné demokracii prostě stát nemohlo. Já si pamatuju na tu, když už se bavíme, na tu atmosféru po roce 89, jak jsme vnímali ten pocit a říkali jsme si, tak teď už bude tady ta svoboda, teď už budeme moci říkat svobodně, co si myslíme, budeme moci beztrestně upozorňovat na nešvary, bojovat proti tomu, co nás tíží, a samozřejmě stačilo pár let, co jsme se nadechli, a už nám zase začali tu smyčku utahovat a dneska ji utahují tak, že se vůbec nestačíme divit. Divit, přesně tak. Podívej se jenom na, půjdeme zpátky do Česka. Ano. Podívej se, co říkáš na to ministerstvo pro paní Maláčovou, která tam měla toho svého náměstka, který se tam přitáhla, a on teď je trestně stíhán za pletichaření. A paní Maláčová odmítá odstoupit. Pan Hamáček za ní přesně stojí. Já jsem zvědavý, jak otočí, jak rychle otočí, jako otočil už jednou u... Paní Valachové taky. Ne, paní Valachová, ta odstoupila taky potom, ano. Ale ano. Jak u ministra kultury, jak ano, obhajoval Šmardu a potom ano, ho... Ano. Ne, musím mluvit jinak, Šmarda, ten Šmarda tam měl to byl přijít, kandidát vlastně, ale tam, taky ho obhajoval a pak se otočil zády a už ho neprosazoval. Jo, to bylo přesně ono, protože samozřejmě pan Hamáček si myslím, že tuší, a já si myslím, že to tak dopadne, že sociální demokracie nemusí vůbec po příštích volbách být v poslanecké sněmovně. Já v to doufám. Tak jako vyhořeli v evropských volbách, tak já jsem přesvědčen, že dopadnou i v těch volbách do parlamentu, a on si velice dobře uvědomuje, že teď je to poslední vládnutí. No tak za každou cenu zůstanu ve funkci ministra vnitra. Ono, budu jakoby občas vystupovat proti tomu Babišovi, budu dělat ramena, abych zase za rohem ty ramena sklopil a byl poslušný, protože vím, že mi nic jiného nezbývá. Takže to, že se dneska staví za paní Maláčovou, vůbec neznamená, že tomu bude tak na věky a že za 14 dní ta pozice a to stanovisko nebude jiné. Jak známe pana Hamáčka, kam vítr, tam plášť, takže pokud bude pro něj to výhodnější se paní Maláčové zbavit, a já se nechci, tak se jí zbavit. A takhle upřímně mě je paní Maláčová úplně ukradená, protože to je tak odporná ženská. Ale neschopná, odporná, prostě samozřejmě zase, kdo vyhovuje těm nadnárodním organizacím neziskovým. No přesně takoví politici, jako je pan Poche Petříček, jako je paní Maláčová, to jsou ti nadějní politici, kteří vlastně vyznávají ty správné hodnoty, takže vůbec se nedivím, že oni mají podporu novinářů. Taky si všimněte, a posluchači určitě mi dají za pravdu, že vlastně oni novináři na paní Maláčovou nějak neutočí. Ne, vůbec. Jako to je klid, to je pohoda. Ona má sice obviněného náměstka, měla tam bordel na ministerstvu, kradlo se tam asi ve velkém. Ale vlastně novináři jsou v klidu. Ne. Být to někdo jiný, teď myslím třeba nějaký ministr za ANO. Ano.
To by byl humbuk. To by byl humbuk. To by to jelo, to by se to omílalo, to by to přehrušilo i ten koronavirus chvílema. Takže samozřejmě to si myslím, že je naprosto jasné a tady je vidět, na čí straně vlastně ti novináři jsou. Oni přesně nezakrytě už, nezakrytě neposkytují objektivní informace, ale je to počínaje Českou televizí, Českým rozhlasem a všechny mainstreamová média, to je nepokrytá Goebbelsovská propaganda. Vladimír, já bych řekl, že to je prostě odporná banda, která, já si myslím, že jako komunistická média, jak se hovořilo o totalitních médiích, tím nesahají ani pokud. To byl odvar. To byl slabý opravdu odvárek prostě toho, co je dneska, když vidíme, jak Česká televize nepokrytě lže, prostě jak si vymýšlí, jak manipulují s fakty, no tak to je něco neuvěřitelného. Proto také samozřejmě oni jsou v šoku, že třeba může někdo projít do rady České televize, kdo jim nevyhovuje, kdo by jim případně mohl šlapat na paty a chtít dokonce předkládat výroční zprávy, aby se vidělo, kam mizí ty peníze koncesionářů, kdo z toho žije, kdo si z toho dělá dobrý biznis. No tak se nediv. Tady celá léta dostává Česká televize od našich, od nás, od všech, který platíme televizi, 6,5 miliardy. Ano. 1 miliardu si vydělá na reklamách, má 7,5 miliardy a teď si s nima nakládá, jak chce, krade je, jak chce a nikdo do toho nevidí. A teď najednou by přišel někdo, kdo by do toho ještě hrál. Vladimíre, já skutečně nechápu, proč by Česká televize měla financovat neziskovou organizaci Člověk tísní. Vždyť to platíme my všichni. Ano. My všichni koncesionáři platíme tento spolek kolaborantů, kteří prostě se nestarají o nic jiného, než jak do naší země přitáhnout co největší počet migrantů. A škodit. Přesně tak. Takže to už samo o sobě. A nebo ať si Česká televize teda, ať se změní statut, ať je to soukromá televize, ať si to teda privatizují skutečně už oficiálně redaktoři, jako si to privatizovali od roku 2000, vlastně, kdy tam dělali spacákovou revoluci za asistence politiků pana Rumla a dalších. No tak ať si to oni privatizují, ať si dělají teda ale tu televizi za své. Přesně ať tak. To my neplatíme. Já nechci platit Noru Friedrichovou a další Volnera a další takové podobné typy, kteří jenom lžou. Toho nedělního, jak on se jmenuje, Moravce. No tak to vůbec. Emanuela Moravce. Žvanil Moravec, tak to vůbec. Jo, takže já nevím, proč bych to měl platit. No. Proč bych měl platit takové pochybné osoby? Když se chceš podívat na fotbal, nebo na tak musíš hokej, tak musíš na něco jiného. Jo, ale jakmile máš televizi nebo satelit, tak musíš ze zákona platit i té proto, České televizi. Proto já říkám, proč, ať je to teda skutečně odříznuto, ať je to soukromá televize, ať si žijí prostě za své, z reklamy, ať vyhází tu bandu, která tam je, ať zredukují stavy, ať tam nemusíme platit nějaké neziskovky a další bandy příživníků. Teď na závěr ještě máme jedno téma. Zmínil jsi tady koronavir. Ano. Ono to teďka hýbe světem, já se nedivím, protože jsem dneska četl, že ty nakažení už jsou ve všech světadílech, výjima Arktidy. Žádný Číňan asi na Arktidě nebyl. Ale vnímáš to jako nafouknutou bublinu anebo opravdové pandemické nebezpečí? Já bych to vnímal jako nafouknutou bublinu. Já si nemohu pomoci, ale já když čtu ty titulky a když to sleduji dneska, titulek, koronavirus dobil Jižní Ameriku. Objevil se tam jeden případ. Prostě další a další, že jeden člověk onemocněl ve Švýcarsku, dva v Rakousku, jeden v Německu, tamhle a tamhle. 15 v Itálii zemřelo, dokonce. Nemluví se vůbec a víme, že třeba v České republice zemřelo za rok 2018 nebo 19 přes 2600 lidí. 2600 lidí, jak říkáš, na chřipku. Ano. O tom se vůbec nemluví, o tom se nehovoří. To bude něco podobného, nejsem odborník na bakterie ani na takovéto různé věci, které s tím souvisí, ale podle mého laického názoru jde o jakousi mutaci chřipky,
něco podobného, kdy prostě teď se bude vyvíjet nějaká vakcína, pak to půjde na trh, lidé to budou samozřejmě si platit, budou se proti tomu preventivně očkovat. Takže v současné chvíli vydělávají farmaceutické koncerny, protože se kupují různé roušky a já nevím, všechno možné. Vyvíjí se nové a nové věci. Nová rouška prý vydrží až 3 hodiny, tak si spočtěte, kolik těch roušek na den potřebujete, pokud je budete chtít používat někde v terénu, v ulicích. Zcela logicky bohatnou i obchodní řetězce, protože vidíme, co se děje, že lidé nakupují, takže včera šlo k tomu, že ty tržby byly na úrovni Vánoc. No tak já si myslím, že to je takové vyvolávání strachu. Současně to také ale může znamenat, že se blíží třeba i ekonomická krize celosvětová. Tak jako jsme ji znali 2008, tak si myslím, že to může nabít ještě daleko horších rozměrů. A teď se testují lidé, co vlastně jsou schopni, ochotni, jak se budou chovat v těchto krizových situacích. A já si myslím, že všechno souvisí se vším. Takže v dané chvíli já to považuji za samozřejmě nafouknutou bublinu, protože v době, kdy v České republice nemáme jediný oficiální případ, testují se nějací lidé, jsou v karanténě a podobně, někdo má zvýšenou teplotu, to může mít zítra člověk také. Takže je to určitá situace, kdy se podle mého názoru tady bojuje, nebo respektive hraje se strachem lidí, a to se negativně projevuje samozřejmě v té společnosti, takže já to vnímám jako spíš nafouknutou, jak říkám, bublinu. Já jsem to říkal od počátku, pak jsem změnil názor, když jsem zjistil, že v podstatě oni nemají na ten virus, který já myslím, že není zmutovaný. Já jsem přesvědčen o tom, že to je uměle vyrobený virus. Může být, samozřejmě. Četl jsem spoustu konspiračních teorií, ale už je prokázáno, že třeba virus HIV byl vyrobený, dokonce ho platili Rockefellerové, já jsem viděl ten účet nebo ten certifikát, tak já jsem přesvědčený, že to je uměle vytvořený a když jsem viděl, že to je tak ohromně virulentní, ale nejvíc, Tomáši, je nejvíc zarážející to, že tam je v podstatě inkubační doba 14 dní až 3 neděle, tak nakažených těch lidí by mohlo být hodně. Ale na druhou stranu jsem se dneska dočetl, zatímco u té klasické tady chřipky, kterou všichni známe, tak je smrtnost 3,2%, především u starších, přesně nemocných a oslabených lidí, tak u koronaviru ta smrtnost je 2,2%. A opět u těch starších, kteří mají slabší imunitu. Zeptám se tě, slyšel jsi někdy, co zabíjí koronavir, že by zemřelo dítě? Ne, neslyšel, ani jsem to nezaznamenal. Já taky ne. Byť to tady čtu nebo sleduji samozřejmě, protože ty zprávy člověk čte a informuje se, takže většinou, pokud vím, a ty informace máme asi stejné v tomto případě, tak se jedná většinou o starší lidi, 80-leté, 70-leté, kteří mají oslabenou imunitu. Ale třeba 56, kteří mají, ale přes 50. Ale mají třeba zdravotní problémy. Ano, zase jiného rázu. Takže to si myslím, že má naprosto podobné příznaky, tak jako se projevuje ta chřipka, kdy prostě ta úmrtnost právě zasáhne i takovéto skupiny obyvatel. A já si myslím, že to právě není nic výjimečného. Asi bychom se divili, kdybychom zjistili, že takový koronavirus nebo jakýkoliv jiný virus zabíjí prostě třeba, jak říkáš, 15-leté děti, 20-leté muže, bez rozdílu věku, prostě, ale tady si myslím, že jsou ty znaky naprosto identické a projevuje se to zcela jasně právě u těch nejpostižitelnějších skupin občanů, takže u těch zdravotně špatných, oslabených, u těch starších, takže já si myslím, že skutečně je to, jak říkáš, ta úmrtnost je menší, procentuálně ta čísla jsou naprosto jasná a já to považuji za prostě strašení, vyvolávání strachu za účelem, jakým to už jsme si tady prostě řekli. Tak další věc by mě zajímala, tady se smějí někteří novináři, jak hloupí lidé skupují zásoby. Ano, ano.
Na druhou stranu, když hrozilo, tehdy byla velmi napjatá situace s ohledem na ukrajinskou občanskou válku, tak Merkelová sama upozorňovala německé obyvatele, to asi 2 roky, aby si udělali zásoby vody, potravy na 2 týdny. Tady jsme zvyklí, že se nám všude lže. Ano. Divíš se, že ti lidé, kteří nemohou věřit té televizi, která řekne, nebo těm novinám, kteří řeknou, no vy jste, ten koronavir, to je pandemický, to je zabiják, zavírají se obchody, zavírají se školy, všechno. Já se těm lidem nedivím, oni se chovají přirozeně, jak to vidíš ty? Vladimíre, naprosto jasně, já se těm lidem taky nedivím. Takový člověk má zcela logicky put sebezáchovy a prostě, když slyší dnes a denně to strašení a to všechno možné, co se prolíná těmi médii, jak se o tom hovoří, no tak logicky jedná a jde prostě si nakoupit nějaké ty zásoby těch trvanlivých potravin, protože má strach, že něco bude. Pokud to slyší dnes a denně, opakovaně, prakticky po celý den, neustále, no tak já se tomu nedivím. Prostě to je přirozená reakce lidí na ty mediální informace, které se dnes vlastně do toho éteru linou. Navíc, když jsem se dneska dočetl, a já si pamatuju, že za minulého režimu se při těch akcích CO, obyvatelstva, civilní obrany a tak dále, takže se tvrdilo, že Československo má zásoby potravin na týden. Já jsem se dneska dočetl, že na 1,3 dne. To jsem se dočetl také a říkal jsem si, no, tak to tedy moc zásoby potravin nemáme. Takže no, se těm lidem nedivím. No určitě, já taky ne. A zase znovu to ukazuje, kam jsme se dostali za tu poslední dobu, za těch posledních 30 let, že vlastně tenkrát jsme aspoň měli zásoby na týden, měli jsme trošku soběstačnější a dneska nemáme nic a musíme všechno dovážet a máme to zásoby na 1,3 dny. Takže zase je to prostě vyvolávání strachu. Já se nedivím, jak si říkáme o těm lidem, že takto jednají, že se takto chovají. To je naprosto přirozená reakce a já si myslím, že v tomto směru by měli novináři být skutečně, když to řeknu, normálnější a fungovat normálně a ne strašit lidi a vyvolávat vlastně tady poplašné zprávy a napomáhat ještě k jejich šíření. Já jsem se snažil dostat, ale to je, jsem nějakého epidemiologa, to se mi nepodařilo, ale bude tady v pondělí pan doktor Marko Bertel, který si to nastuduje a doufám, že z jeho kolegů někdo sem ještě přijde, takže tam se budeme o tom bavit, ale teď ještě těsně před přestávkou na další téma jenom. Velice krátkosti můžeme se potom eventuálně vrátit. Tomáši, co říká za prvé DSSS, za druhý ty osobně, tomu té stavbě Mariánského sloupu v Praze a přejmenování, provokativnímu přejmenování náměstíčka pod Kaštany, kde je ruské velvyslanectví, na náměstí Borise Němcova. Tak, co se týká Mariánského sloupu, my jsme se jako DSSS k tomu nevyjadřovali a nedávali jsme žádné stanovisko. A co se týká mě osobně, tak já to nevnímám ani jako kladně, ani jako záporně. Já si myslím, že na jedné straně je to určitá historická nebo historický moment, stavba, určité historické konotace a samozřejmě také chápu, že to má i negativní vztah třeba k vládnoucím monarchii, která tady byla před vznikem Československa. Takže já říkám, pokud tam bude postaven nebo bude postavena jeho replika, já nebudu mezi těmi, kteří by ho chtěli zbourat. Mně skutečně to až tak nevadí a myslím si, že je to určitě méně kontroverzní než cokoliv jiného, s čím se dneska tady potýkáme. A tím navážu na tu tvoji druhou věc, na tu druhou otázku, na to přejmenování toho náměstí pod Kaštany na náměstí Borise Němcova. A pak další ulice, ty Plitkovský. Přesně tak, ale toto je jednoznačně provokace vůči Ruské federaci. To naprosto odmítám. My jsme proti tomu vydali stanovisko, že to odmítáme.
Já také jsem to několikrát okomentoval, psal jsem i panu primátorovi, že samozřejmě, že si může gratulovat, jak je geniální, když přejmenoval náměstí po člověku, který byl znám jako oligarcha, jako blízký spolupracovník ožrali Jelcina, kdy společně devastovali a rozkrádali Rusko. No tak přece po takovém člověku budeme v Praze pojmenovávat ulice a náměstí. A lidi, to je člověk z jejich ranku. Přesně, no ano, to je právě ono. Takže já už se tomu nedivím, když vím, v jaké souvislosti to je a kdo tady vládne v Praze, to je naprosto jasné, ale za mě určitě ne, jednoznačně proti, protože nevím, proč bychom měli mít tady ulice po různých ruských mafiánech a takovýchto lidech. Já jsem vůbec proti tomu, aby jsme pojmenovávali ulice po politicích. Přesně, jako nevím taková, proč, ano. Taková ulice pod Kaštany, ta nikomu nevadila, ani těm nacistům. Ale byla ta tradiční ulice, ano, tradiční, nebo náměstí, ano, no, tradiční výraz, tradiční označení. Nevím, proč bychom to museli, ale to jsme zase my, prostě Češi, to jsme my, kteří chceme zase dráždit někoho velkého takovými to naprosto zbytečnými činy. Hloupými. A hloupými. Tak vážení, máme přestávku. Toto uteklo. Zase to uteklo. My si dáme teď do 4:15 pár písniček a jenom tady mi přišel od Milana Stědlicka, že jsme hrozně rušení, tak tady vidíte, Tomáši, podívej se, že tady je nepřerušovaná čára. Ano. To znamená, že to nespadlo. Kdyby to spadlo, tak jsou tam ty čáry. Vidím, dolů. Vidím to, ano, ano. Takže u nás to rušené není, tak to je někde po trase. Je docela možný, že váš na Tědlicku, váš provider, tedy ten pořad ruší. To je taky možný. Ale u nás to je naprosto perfektně, ani za celou dobu nám to nespadlo ani jednou. Je tam ani jeden ten dolů. Je to vidět dobře, ano. Ja. Takže vážení přátelé, zažvěšte na 9.15. Budu se těšit. Já díky. Taky. Dobrý večer. Ještě jednou, vážení přátelé. Vedle mě už sedí připravený předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti Josef Tomáš Vandas. Ještě jednou, Tome, dobrý večer. Hezký večer všem. Tak, vážení přátelé, a my se pustíme hned do vašich dotazů, protože jich přišlo hodně, tak abychom to stihli všechno samozřejmě. A kdyby náhodou potom zbyl čas, tak tady máme ještě další nějaké otázky ode mě. Takže první věc, první SMS-ku. Samozřejmě telefon se známým telefonním číslem 731 720 756 je zapnutý, takže můžete klidně volat. Tady zdravím vás i ostatní posluchače. Otázka pro pana Vandase, ale ta už mi tady jaksi chybí. Můžeme asi sami sobě nějak položit. Tak. Pane Kapale, jen tak v legraci, co takhle domluvit školení pro pana Okamuru u pane Vandase na téma, jak odpovídat na dotazy posluchačů jasně a hlavně stručně, píše Standa Plzeň. Tak to je podsta tobě, Tomáši. Děkuji. Ano, je to pravda. Tomáš Vandas je jeden z nejlepších politiků, kteří vědí, jak odpovídat na otázky. Tomáši, vysvětli posluchačům, proč odpovídáš krátce, jasně a stručně. Jsi jeden z mála politiků, kteří to dokážou. Já se přiznám, že to mě tedy těší a zcela určitě každý nemá rád nějaké tak omílání, okecávání kolem, zabrušování všude možně okolo. Prostě pokud je otázka, no tak odpovím jasně, stručně, zřetelně na ten jasně položený dotaz. Já si myslím, že to není nic složitého. A já se musím přiznat, vážení přátelé, že není jediný pořad, abych Tomiovi neříkal, aby byl stručný. A Tomio mi říká, já to vím, ale já jsem ukecanej a já když se rozjedu, tak nevím, kdy skončit. Takže takhle to musíme brát. Beru telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapela, standard z České Budějovice. Zdravím. Zdravím pana Vandase. Hezký večer. A jestli jste to zaregistroval, tak proběhlo minulý týden mainstreamu, nebo možná v pondělí, že tady obchodníci s hrnkama, s hlavama, fotkama nacistů a veškerých těch masových vrahů všech dob. A
je to v pořádku, protože to je podnikatelský záměr a muselo by se jim prokázat propaganda týhletý teorie. A na Slovensku stačí jenom jedno číslo, a jak jste říkali na začátku, ať k tomu došli, jak k tomu došli. Já si myslím, že Mazurek měl 1244 € a pan Kotleba 1244 a dohromady to dal to číslo, ne? Jo, takže vlastně ve finále každý právník to se musí vysekat, protože to je nesmysl. Takže to jenom tohleto k tomu, jestli tohle nevadí, jako jak se na to díváte vy. Taky slušná otázka. Mějte se fajn. Naschledanou. Děkuji za otázku. No tak samozřejmě, že to je nesmysl, pokud hovoříme o těch různých číslech a částkách a podobně, ale bohužel tady nejde tak o podstatu věci, zda je to, či není nesmysl, ale tady je účelem a smyslem odsoudit politiky opoziční politické strany. To je ten hlavní úkol. Zdiskreditovat je, odsoudit je, zbavit je poslaneckého mandátu. Takže oni velice dobře vědí, proč to dělají a berou si takovouto záminku nesmyslných číselných kombinací 1488 a podobně. A jak jste řekl, že tady se prodávají různé upomínkové předměty s hlavami Hitlera, Stalina nebo někoho dalšího, samozřejmě, ale přiznám se, já bych si to nekoupil. A pokud si to někdo chce koupit, tak ať si to koupí, ale určitě to je daleko méně nebezpečné, než to, co se děje dneska v české politické scéně, kdy nám tady gauneři chtějí zničit naši republiku a rozkrást jí a zavlézt pod okovy Bruselu. Takže... Já se ale pořád domnívám, že tady platí zákon. Určitě. A my máme zákon o zákazu a trestním odpovědnosti a propagování těch... takže já si myslím, že kdyby se tam toho ujal právník, takže by to museli vyhrát. Tak další telefonát vemu a pak budu střídat otázku telefonickou, vážení přátelé, a SMS-kovou, abych byl spravedlivý. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, Václav z Plzně. Pane Kapale, teďka jste mi patl nějak do diskuze, ale já si myslím, že u nás zákon neplatí. To je právě ten problém. Ano, to je, pane Václave, neplatí. No a jinak chtěl bych popřát panu Kotlebovi, vám samozřejmě taky, vám hlavně k uzdravení. A jinak panu Kotlebovi bych chtěl popřát hodně štěstí v dalších volbách. A bohužel si myslím, že opravdu na tom Slovensku je to katastrofa, protože pan Kotleba má dokonce nepřízeň našeho prezidenta, kterýho jsem volil. A myslel jsem si vždycky, že je prostě inteligent pan prezident, ale bohužel tady se projevil jako vyložený trouba. Když teda pana Kotlebu prohlásil za fašistu, zrovna tak by mohl prohlásit za fašistu každého, kdo je vlastenec. Dobrý. To je můj názor. Děkujeme. Děkuju. Vy se k tomu vyjádří. Hezký večer, naschledanou. Naschledanou. Tomáši? Samozřejmě, já už jsem také o tom několikrát hovořil, že mě velice mrzí to, jak se třeba pan prezident Zeman vyjadřoval o mně a o Marianovi Kotlebovi. A i když máme v mnoha věcech společné názory a několikrát jsme se o tom tady taky bavili, já si myslím, že prostě onálepkovat člověka, říct, že ten či onen je extremista nebo neonacista, to je velice jednoduché. Ale také by to mělo mít skutečně nějaký reálný základ. Dokázat to. Takže to si myslím, že víme, jak to je. Očernit, pošpinit, to jde velice snadno. Ale mít k tomu také nějaké důkazy, na kterých to lze činit, to si myslím, že už je věc druhá. Na druhou stranu, já jsem pana prezidenta Zemana dvakrát volil, byť jeho názory mnohdy nesouhlasím, ale pořád se domnívám, že je to ten nejlepší, kterého jsme z té nabídky tehdy měli. Vladimíre, to já samozřejmě také vím a také s tím souhlasím, protože pokud bych se měl rozhodnout mezi panem prezidentem Zemanem a panem nevím Drahošem, no tak ta volba byla naprosto jasná. Ano. Tak teď vemu SMS-ku, pak zase telefon. Zdravím a velesklon. Přátelé, co budeme dělat, až se koronavir rozšíří po Evropě a chytí to i arabáši negři? V
včetně nás v České republice. To budou izolovat i uprchlická střediska po celé Evropě. Díky, krveprísedník Honza Skralup. Hezký večer, děkujeme za otázku. No, uvidíme, co ten koronavir nám ještě způsobí za radosti v uvozovkách. Samozřejmě víte, jak to je. Nikdo neskoumá lidi, kteří sem přicházejí, myšleno do Evropy. Nikdo neskoumá z jejich zdravotní stav. Nikdo neskoumá to, co k nám přinášejí, kromě jenom té, když to řeknu, lidské schránky, co to sebou ještě nese za rizika. A bohužel to není jenom koronavir, o kterém se nyní hovoří, to jsou i další a další nemoce, které se šíří Evropou a které jsme považovali za vymýcené. Už de facto jsme se s nima několik desetiletí třeba nepotkali a najednou je máme v Evropě zase. Takže to je problém, se kterým se potýkáme, a je to problém neschopnosti politiků řešit ty problémy. Takže to všechno souvisí se vším. Já bych ještě dodal ten paradox. V Itálii jsou zavřená města, zavřené obchody, zavřené školy, úřady, všechno, ale současně neustále do Itálie neziskovky přivážejí migranty, další a další, a ty jsou vypouštěni na veřejnosti, aniž by prošli nějakou kontrolou. Pane krvepřísedníku, vzáste mi další otázku, protože já jsem se už chtěl zeptat na to, že je problém, až to dostanou ty migranti, kteří jsou naprosto nekontrolovatelní, tak to bude katastrofa. Samozřejmě, zcela určitě. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, jsou ve vysílání. Můžete hovořit. No, u telefonu Jarda ze serveru. Víte, mě to nedá, ale říkám si, zavolám, protože ohledně toho pana Kotlebu, já s ním velice sympatizuju všechno, ale dost mě zarazil ten účet, protože opravdu ta symbolika něco znamená. Je to známá šifra neonacistů. Ta 14, to je 14 slov toho amerického teroristu Davida Lauera. V příkladu je to: musíme zabezpečit existenci našich lidí a budoucnost pro naše bílé děti. A ty dvě osmičky, to je to osmé písmeno v abecedě, a to tady nebudu říkat na hlas. Myslím si, že to bylo nešťastné. On tu částku mohl zvolit úplně jinou. A dále bych se chtěl zeptat na jednu věc. Asi v roce 2016 chtěl pan Kotleba uctit minutou ticha prezidenta Tisa. Jaký na to máte názor? Děkuji. Ano, poslechněte si to v rádiu, odpovíme na to. Tak děkuji za otázky. Tak první, samozřejmě, víte, pokud chci darovat šek a chci obdarovat sociálně slabé rodiny slovenské, které se nedočkaly pomoci od státu, ale musely jim pomoci strana Mariana Kotleby, tak je přece na mě, jestli si tam dám jakoukoliv šifru. Přece z charity nemůžeme dělat politiku. A to bychom pak mohli se dostat do situace, že bude mít třeba šek na 1250 euro nebo 1370, a když se to vydělí dvěma, přičte se tomu dvojka a udělá se k tomu další a další částka, tak to dá zase takovouhle nějakou podobnou částku, která je jakoby zakázaná, ta číslice. Takže to přece je zástupný problém. Tady je podstata toho, že on obdaroval charitou sociálně slabé rodiny na Slovensku. To je ta prvotní věc. A jestli to byla částka 1488, nebo by byla 8814, nebo nějaká jiná, tak je úplně druhořadé. Je to charita a za charitu by člověk neměl být přece postaven před soud. To je absurdní. A ta minuta ticha za prezidenta Tisa? Prezidenta Tisa, víte, Slováci to mají tak, že pro ně je prezident Tiso zakladatel slovenského státu nebo státnosti. Já samozřejmě se k tomu nevyjadřuji, protože to je jejich věc. My máme zase svoje symboly, máme uctívání svých politiků a dneska vím, a konec konců Marian Kotleva už o tom také několikrát hovořil, že dneska mají ty priority naprosto třeba jiné,
než měli právě třeba před 4 nebo 8 lety. Dneska je pro ně priorita, než uctívání třeba i těch symbolů z minulosti, tak je právě fungování toho současného státu, prosazování křesťanských priorit. A určitě není náhodou, kdyby byl Marian Kotleba tak špatný a vlastně prosazoval něco špatného, těžko by si mohl vlastně získat podporu velmi významných představitelů slovenské církve. Hmm. Tam si myslím, že to je samo o sobě, když tam jeho podporuje značná část kněžích, kteří brojí proti genderové politice západu, kteří brojí proti homosexualitě nebo homosexualismu té ideologii. Takže v tomto směru si myslím, že Marian Kotleba dneska především prosazuje Slovensko národní a křesťanské. Stejně jako nesouhlasím se vším, co prohlašuje prezident Zeman, samozřejmě, tak... tak v tomto případě, i když jinak držím samozřejmě Marianu Kotlebovi palce, tak zásadně nesouhlasím s uctíváním prezidenta Tisa. Za prvé to byl prezident fašistického státu a za druhé prezident Tiso a slovenský stát inicioval a prezident Tiso to podepsal vlastnoručně shromáždění a deportaci 50 tisíc slovenských Židů do koncentračních táborů. Takže v tomto případě, pokud od tohoto uctívání Tisa, ale já vím od slovenských kamarádů, že oni na toho Tisa mají úplně jiný pohled než my, ano. Ale já osobně s tím naprosto nesouhlasím, protože pro mne je prezident Tiso představitel fašistického státu, který podporoval nacistické Německo v té apokalyptické válce. Tak teď vemu SMS-ku zase. Ano. Zdravím do studia. Paní Maláčová se vyjádřila, že zásah na Ministerstvu práce a sociálních věcí nepovažuje za důvod k odstoupení. No. Měl by konat premiér a odvolat ji z funkce sám? Co si o tom všem myslíte? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Děkujeme. Já si myslím, že logicky by měl premiér paní ministryni odvolat. To si myslím, že by mělo určitě být logickým vyústěním celé té situace, ale já si myslím, že pan Babiš si nechce zadělávat další a další problémy právě kvůli zase stabilitě vlády a koaličního partnera, takže já si myslím, že on bude alibisticky tvrdit, že to je věc sociální demokracie. Ano, ano. On to tvrdí. No, samozřejmě. A zcela logicky si nebude chtít pálit prsty. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Dobrý večer, vážený pane Vandasi. Dobrý večer. U aparátu je Pepek z Podolí. A já bych využil velké znalosti pana Vandase o Slovensku, které mě také velice zajímá. A sice se mi jedná o toto. V průběhu prezidentských voleb docházelo k prapodivným událostem, na základě kterých byla na ústavní soud předloženo několik stížností na regulérnost této volby. Tehdy úřadující prezident Kiska odmítal doplnit stav ústavních soudců, to znamená, senát byl neusnášení schopný, tudíž stížnost se nemohla řešit a v normálním právním státě by to znamenalo stop dalším krokům. Inaugurace nové prezidentky proběhla, který podle mýho názoru neústavně, ale nevím, jak to s tou stížností pokračovalo dál. Já si půjdu poslechnout vaše odpovědi počítači, neustále to padá, takže to budu muset znova jako restartovat. Děkuju za krásný pořád a jdu poslouchat. Děkuju. Tak, ale jak vidíme, u nás to je běží všechno. Já jenom v krátkosti zareaguji, pokud já vím, tak ještě nebylo vůbec o té ústavní stížnosti rozhodnuto.
Takže co se týká vlastně konání ústavního soudu, víme, že to je podobné i v České republice, kdy velice dlouho trvá a ty lhůty jsou někdy několika leté, než se vůbec o něčem rozhodne. Takže já si myslím, že podobný scénář bude i na Slovensku, že se bude rozhodovat tak dlouho, až vyprší mandát prezidentky Čaputové. Takže v tomto směru se obávám, že to bude určitě něco podobného a jistě bude trvat ještě nějakou dobu, než se rozhodne. Tak tady máme další SMSku. Co říká pan předseda hysterii okolo koronaviru a jestli přijde do velké dobré, Vladimír Rásek, Pardubice. Ale to už jsme o tom hovořili. O koronaviru jsme hovořili, že to je samozřejmě hysterie a do velké dobré 9. května už o tom se těším a vím setkání přátel Svobodného rádia, takže určitě budu přítomen. Tak to bylo jasné, stručné, takže máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Tomáš Lihařík, slyšíte mě? Ano, velmi dobře. Slyšíme dobře. Já mám takových pár otázek zvědavých na tělo, snad to pánové vemete sportovně zdravými posluchače. Já jsem slyšel zajímavý pořad v pondělí s panem Semínem, takže na pana Vanda se budu mít otázku. Pane Vandasi, tam se probírali malé vlastenecké strany a opět teda padla ta věc, že tedy vlastně vy tam ty vlastenecký hlasy se vlastně rozmělňují a že to je velká škoda, že to teda vlastně dělá pan, já nevím, pan Haník, že jo, u rozumných a vzpomeneme si Aliance národních sil a třeba pan Jaroslav Bašta založil nějakou bezpečnost, odpovědnost, solidaritu, to jsou všechno hlasy ztracené a promiňte, zjistí mi 0,2%, to je katastrofa, já se zeptám úplně, nebylo by lepší to rozpustit a prostě podpořit SPD. To je na vás. A ještě k vám mám takovou věc právě. Já jsem sledoval třeba váš web. Jestli znáte váš web, tak mě odpovíte. Já ještě se ptám pana Kapala, vám něco zajímavého řeknu. Na webu vašem se nedovíte výsledky parlamentních voleb 2017. Je tam prostě nemáte a si myslím, že to je tím, že prostě se nemáte čím chlubit a kratší. To tam vůbec není. Je tam pouze finanční nějaké vyrovnání, nějaké dary, jo? Počkejte, mluvíte o webu Svobodného rádia? Ne. Já mluvím o dělnické strany sociální spravedlnosti, která nemá výsledky a je to 2,5 roku. Takže to, a pane Kapale, já mám zajímavou na vás zprávu. Já doufám, že máte silný srdce, aby vás to nepoložilo. Protože vy jste teda tvrdil, že jste tým, dělný tým, který prostě pracuje jedním směrem a směřování. Ale já jsem vyslech pořad paní Richtaříkové a ta v relaci na studiu LIFA Praha má, je to v archivu, je to nový, jsou to volby na Slovensku první část a volby na Slovensku druhá část. A tam varuje lidi před volbou Mariana Kotleby. To mi neříkejte. Tak já vám to povím. Poslouchejte, bude to rychlý, protože jsem si to napsal. Paní Richtaříková říká, já ty diskuze na Slovensku dost sleduji a přesto bych si sama netroufala činit nějaké závěry. Ale někteří lidé, kterým leží osud Slovenska velmi na srdci, udělali fundované analýzy, podpořené fakty a tyto analýzy vám dnes přečtu a vy je pak samozřejmě můžete posunout dál, pokud máte nějaké přátele na Slovensku, pro které by tyto informace, rozbory a závěry mohly být užitečné. A teď dobře poslouchejte. Tam je potom 20 minut povídání o tom, že nejlepší je Robert Fico, je to 20 minut, a potom následují tyto věty. Kotleba a Ludová strana Naše Slovensko se snaží o obrodu ludáckého režimu a na pomoc mu v posledním týdnu přikvačil Matovice svým Olano. Ani jeden, ani druhý nejsou skutečnými slovenskými patrioty. V případě jejich vítězství hrozí Slovensku jemnější forma fašismu, politická a ekonomická izolace. Tečka. Tak já vám to vysvětlím. Paní Richtaříková není politolog a nedělá politologické rozbory, tak jste možná špatně poslouchal, ale určitě no, četla. Ne, moment, nechte mě domluvit, prosím. No, já se vás nechal a nepřerušoval jsem tak. Jasně. Paní Richtaříková pravděpodobně, já jsem to neslyšel, četla nějaký článek, nějakou publikaci. A protože, když se čte nějaká publikace, nějaký článek,
z něčeho vybraného, to asi v pořadu Letem světem, to já nevím, tak ho musí číst. Ne, to byl speciální pořad o slově. Tak to musí, dobře. První čas. No. Vy jste hrozný člověk, no. Chlape. Vy mě nenecháte domluvit. Nebojte se. No to se bojím. Takže vám znovu opakuji. Četla asi nějaký článek a četla ho tak, co tam bylo napsané. Každopádně... No dobře, jasný, ale já jsem myslel, že máte jednotný směřování. Jak tohle může říct redaktor? Nebo moderátorka... Proč by to nemohla číst, když čte nějaký článek do Paroma? Já když budu číst nějaký článek, takhle já se na to zeptám samozřejmě, ale já když budu číst nějaký článek, citovat ho, tak ho budu muset citovat tak, jak je napsaný. Otázka je, zdali takový článek vůbec měla číst. To je druhá otázka. Ano, to je druhá věc, samozřejmě. Tak to jo. Takže díky za zavolání. No a já budu poslouchat, vlastně mám to, budu poslouchat pana Mandacha. No ano, poslouchejte. Tak, co se týká vašich dotazů, tak za prvé, že my rozmělňujeme hlasy a podobně. Víte, dělnická strana tady funguje od roku 2003. Takže za těch 17 let si myslím, že určitě nejsme my, kteří něco rozmělňujeme. A nevím, proč bych měl rozpouštět politickou stranu, i když ty výsledky nejsou určitě nějaké, co se týká parlamentních voleb, kterých bychom se mohli chlubit. Ty výsledky tam nejsou na tom webu, protože samozřejmě jsou všude veřejné a jsou na volby.cz, kde máte veškeré výsledky všech voleb. To si myslím, že je zbytečné, abychom tam kopírovali. Ale určitě je důležité například to, že jsme v komunálních volbách získali zastoupení ve 4 obcích, že druhé volební období vedeme město Duchcov na Teplicku, tak přece nebudu rozpouštět politickou stranu, která má i zastoupení na obcích a celkem máme i slušné výsledky právě třeba v tom Duchcově na Teplicku. A co se týká těch parlamentních voleb, no tak je to otázka spolupráce v příštím roce. My určitě nebudeme těmi, kteří se budou snažit rozmělňovat hlasy, aby to nakonec vlastně bylo ku prospěchu našich nepřátel. To si myslím, že určitě není naším cílem. A já nyní nedokážu říci, jakým způsobem půjdeme do těch parlamentních voleb, jakým způsobem se budeme profilovat, jakým způsobem bude mít roli dělnická strana sociální spravedlnosti, protože to považuji zatím za předčasné, takže ta politická scéna se nějakým způsobem vyvíjí a uvidíme, jak to dopadne. Určitě ale nechci jít cestou, abych najust kandidoval a odebíral nějaké politické body a hlasy, takže určitě ne a myslím si, že já jsem zvyklý dostávat otázky na tělo, takže ani tyto vaše otázky mě nějakým způsobem nezaskočily, nebo necítím se nějak dotčen, určitě ne. Zeptal jste se, já odpovídám, myslím si, že ty naše stanoviska jsou naprosto jasná a znova opakuji, my se určitě nemáme za co stydět. A jak už tady bylo řečeno, třeba i co se týká těch slovenských voleb, bylo to Svobodné rádio, které v roce 2016 přinášelo meeting z Ústí, kde byl Marián Kotleba. Hovořil. Bylo to Svobodné rádio, které několikrát otevřeně podpořilo Mariana Kotlebu v jeho politice, takže určitě Svobodné rádio nelze podezírat z toho, že by dělalo nějakou nejednoznačnou politiku. Samozřejmě, pokud paní Richtaříková četla nějaký článek, jak tady řekl Vladimír Kapal, no tak to se prostě může stát a já si myslím, že to si určitě interně oni nějakým způsobem vykomunikují a sladí, takže já si myslím, že tolik asi na srozuměnou na ty vaše otázky. Tak jdem dám. A já jenom zase ještě k tomu kvěce krátce. Já jsem pána nechal mluvit a on mi nenechal domluvit, furt mi do toho skákal, já to nesnáším. Já sám do řeči neskáču a nesnáším, když skáče někdo do řeči mě. To je jenom na vysvětlenou. Dobrý večer, další otázka. Mm-hmm. Nikde se nemluví o tom, že jen v Čechách zemře každý rok 270 tisíc lidí na rakovinu. Kam se hrabe koronavirus, který je hitem letos. Před rokem to byl zase jiný vir. A předtím zase také jiný. Až to bude skutečná pandemie, tak nám to určitě neřeknou.
píše Ivana. Co ty to, na to? Určitě na tom je kus pravdy, protože velice dobře si pamatujeme na ptačí chřipku, prasečí chřipku, SARS a já nevím, co všechno, s čím jsme se museli v posledních letech potýkat, takže máte pravdu, je to tak, že v dané chvíli prostě se skutečně potýkáme s velkou úmrtností jak rakoviny, ale třeba i vyšší právě u té chřipky, jak jsme se taky několikrát bavili, takže až to skutečně vypukne, tak je možné, že o tom ani nebudeme vědět. Přesně tak. Tak já teď mám další telefonát, dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer. Slyšíme se? Haló, haló. Ano, slyšíme. Haló, slyšíme? Ano, slyšíme. Dobrý večer. Výborně, dobrý večer. Přeju Tomáši Vandasovi a i vám, pane Vladimíre, u telefonu Bučky Leoš z Brněnska. A já jsem chtěl jenom Tomášovi toho, jestli bude mluvit s Marianem Kotlebou a doufám, že můžu mluvit víc za příznivce Svobodného rádia, kdybychom chtěli podpořit a držíme palce Marianu Kotlebovi, ať mu ty sobotní volby dopadnou co nej. A pokopitelně chtěl jsem se zeptat Tomáše, kdy konečně už bude v Brně a se můžu za něm. Určitě. A jinak jako Tomáši, já věřím, opravdu už netrpělivě čekám, jak dopadnou na Slovensku volby a držím opravdu pěstí a to tomu Marianu Kotlebovi opravdu dobře dopadne. Jo, a co jsem to chtěl ještě? Já bych si chtěl tady zastat Ivetky Rykařikové, protože ona opravdu čte články tak, jak jako má a doslovně a není možné, jak si někteří posluchači myslí, že by si do těch článků měla vymýšlet to, co se právě někomu hodí. A já si myslím, že Ivetka Rykařiková to čte velice správně a dokáže ukázat i té druhé straně, že Svobodné rádio dokáže být aj kritický a tak dál. Jo, jo, rozumíte, jak to myslím. Jo? Já v tomto směru se musím jako zastat. Já svou práci dělá velice výborně. A jinak jako všem posluchačům Svobodného rádia přeju hezký večer, pane Vladimíre, vám taky, Tomášovi, Vandasovi taky. Děkuji. A Marianu Kotlebovi ještě jednou držím pěstí, ať mu to dobře dopadne. Tak jo, díky, hezký večer. Naschledanou. Naschledanou. Taky naschledanou. Já děkuji za tu podporu, já myslím, že to dopadne určitě dobře v sobotu, nebo respektive v neděli nad ránem, že už budeme vědět ty výsledky a určitě vyřídí Marianovi vlastně podporu i ze Svobodného rádia od všech vlastenců, protože si myslím, že to pouto máme pořád Češi Slováci a já to tak určitě cítím. Tak teď jemu zase jednu SMSku. Ano. Pane Vandasi, pokud Marian Kotleba vyhraje volby, pojedete slavit na Slovensko? A co se týká Mariánského sloupu, tak by mě zajímalo, kdo toto zaplatil. S pozdravem, Marek od Pardubic. Tak samozřejmě vypadá to, že budeme slavit na Slovensku, ano. Takže já předpokládám, že asi ano, že to oslavíme s Marianem Kotlebou a že mu budu moci také osobně pogratulovat a určitě o tom budu informovat právě posluchače Svobodného rádia. A já jenom řeknu, v pondělí od 17 hodin ano. Je pořad na dopisy posluchačů s interakcí a během toho pořadu já budu Tomášovi Vandasovi volat, aby nám přímo do vysílání řekl, jak to tam probíhalo. Určitě. Tak a co se týče toho, kdo to zaplatil? Já myslím, že tam je to z nějakých soukromých sponzorů. Za prvé a za druhé velký peníze přicházejí od sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Takže o tam tuž fouká vítr. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Marek od Pardubic. Zdravím vás, pane Kapale, i pana předsedu Vandase. Ano, děkuji. Já bych chtěl trochu osvětlit tu slovenskou kauzu, tu klubu darované sumy 1488 euro. Takže byl to PR tah Mariana Kotleby. Pokud by darovali 2, 3 nebo i 5 tisíc euro, tak o tom ani jeden z těch slovenských prestitutů a mediálních krys nenapíše ani řády. Takhle, ale teď celé Slovensko ví, že LSNS dává peníze chudým a postiženým rodinám. A co se týká prezidenta Tisa, tak posmrtně obdržel izraelské vyznamenání spravedlivými národy a nějakou dobu měl dokonce i na pětním místě v Izraeli pamětní desku, takže to asi až zas takový válečný zločinec nebude. Děkuju.
Naschledanou. Já děkuji. Samozřejmě to, co říkáte s těmi šeky, tak je naprostá pravda. Já si myslím, že jinak by si to asi nikdo nevšiml. A novináři by to určitě přešli mlčením. Tak to se o té charitě ví, no, ale bohužel Marian za to stojí před soudem. No, ale... no a já se vyjádřím k tomu izraelskému ocenění pana Tisa. Já možná nevíte, pane Marku, ale já se zabývám velice pečlivě historií a píšu o tom, ty autorské pořady dělám, takže vím, že izraelský stát založili sionisté. Nepleťme si sionisti se židy. Sionisté. Adolf Hitler nechal ze své země po svém nástupu vycestovat se všemi stroji z fabrik, penězi, nejvýznačnější sionistické rodiny právě do, na území Izraele, které již předtím koupil Rockefeller. Potom se Hitler ptal sionistů, kterých pustil, kteří tam zakládali tedy stát, i když ještě nebylo, ten byl až po válce verifikován, tedy jakoby zlegalizován, co mají dělat s těmi obyčejnými židy, s těmi malými židy, to znamená ne s těmi prachatými, největšími. A tito představitelé sionistů, a na to existují doklady, napsali, že je nezajímají. Ať si s nimi dělá, co chce, že oni je do Izraele nechtějí. Obrátil se Izrael na Spojené státy, na prezidenta na Roosevelta, přitom v té době již byl v Lisabonu parník, kde bylo naloženo 2000 židů, kteří si zaplatili cestu, a protože je odmít i prezident Roosevelt, tak tito židé museli tu palubu opustit a později je byli předáni tito židové židi do fašistického Španělska Frankova a byli umístěni v internačním koncentračním táboře. Takže ono to je s tím židovstvím trošičku jinak. Takže se vůbec nedivím, že on, pan prezident Tiso, tam do toho seznamu 50 tisíc lidí určitě nepsal ty židy, kteří byli mezi těmi sionistickými vybranými elitami, protože takovýto židé přežívali úplně klidně, ne přežívali, si žili úplně klidně například v Berlíně a patřili k přátelům nejvyšších nacistů. Tak taková je pravda. Jo? Tak aby jako jste si, pane Marku, od Pardubic nemyslel, že tady jsme nějací troubové, kteří nevíme, o čem hovoří. O čem hovoříme. Já jsem tyto věci mám pečlivě zmapované, píšu o tom, dělám o tom články, každou neděli je historický článek a o tom tam jsem hovořil, když tam byl velký cyklus, to byla kniha v podstatě, zmapování kompletně druhé světové války. Takže takhle to je. Tak další otázka. Pane Kapal, jako dítě jsem měla černý kašel. Jako dospělá od roku 2009 jsem ho měla třikrát. Infektolog mi na moje námitky řekl, že je to dar za svobodu. Že jsou zde ještě horší infekční choroby, které sem přišly s otevřením hranic. Díky za takovou svobodu, píše paní Jana. Já myslím, Tomáši, že takovou daň si nepřeje asi nikdo. Já si nepřeji daň za svobodu, to, že budu mít černý kašel, tuberkulózu a různé epidemiologické virusy a já nevím, všechny možné nákazy, takže to určitě takovou svobodu si nepředstavujeme a takovou daň bychom určitě rádi všichni ve svém zdraví, ve jménu svého zdraví oželili. Například v roce 89 už řadu let dozadu nebyla zaznamenána v České republice takzvaná otevřená tuberkulóza. V současné době už je těch případů hodně moc, protože sem chodí především ukrajinští dělníci, kteří touto neotevřenou tuberkulózou trpí. A je to opravdu proto, že jsme otevřeli ty hranice.
Ono to na jednu stranu bylo dobré, že jsme mohli vycestovat Tomáši, že jo? No, ale přivést si zase tuberkulózu, přesně tak. Kašel, no to, tak to se mi moc nechcete. Já se to ještě nevíme, ty choroby, které se přináší migranti. Ano, přesně tak. Já jsem četl jednou takový článek pana doktora Holuba, který žil a pracoval asi 20 let v Africe, a ten tam popisoval všechno, na co jsou ti Afričané imunní, ale evropská bílá rasa, tu by to kostilo, protože ty imunologické látky nám tady prostě v těle chybí. Tak zdravím vás, Josef. Chcem len připomenout, že H nie je osmým znakom ve slovenské abecedě. Takže vymyslet si něco se 1488 je nezmysel, píše Josef, posluchač ze Slovenska. Já si myslím, že takhle nechme abecedu abecedou, vymýšleným nějakých zástupných nesmyslných symbolů. Prostě berme to tak, že slovenský režim potřebuje odsoudit nepohodlné představitele opoziční politické strany. Když to nebude číslo, nebude to abeceda, bude to zase něco jiného. Prostě jako se tady u nás odsuzovali sympatizanti a členové dělnické strany taky za symboly, čísla, já nevím co všechno, za oblečení, za znak. Za znaky. No tak prostě to je něco podobného, takže abeceda je abeceda, jestli je to 8., 9., 10. písmeno v abecedě pořadí, je úplně jedno, protože tomu slovenskému a českému režimu jde o to, aby nepohodlné lidi odsoudili za každou cenu. To je to podstatné. Tam se jedná ještě o další věc, opravdu kdo chce psa hůl, kdo chce psa být hůl, si najde. Za co byl, jestli nemáš povědomí, odsouzen pan, a ztratil mandát pan Mazurek? Pan Mazurek byl odsouzen za to, že řekl, že asociálové zneužívají sociální dávky. No a vždyť to je přece pravda. Ale jenže v dnešní době se ta pravda nenosí. Víme, jak to je. Já jsem byl odsouzen za to, že jsem varoval před imigrační vlnou tsunami v roce 2009. Také jsem byl za to postaven před soud a byl jsem odsouzen. Také by dneska každý nad tím kroutil hlavu a řekl, no co to je za nesmysl, ale bohužel tak to je. Prostě ten režim chce diskreditovat opoziční politické představitele, no tak takovýmto způsobem se snažím znepříjemnit život ztrátou mandátu, postavit je před soud, zaplatit pokutu, dostat je i do finanční tísně. Takovýmto způsobem se to samozřejmě děje, protože ten člověk, když je postaven před soud, no tak se logicky musí hájit, musí si zaplatit advokáta, prostě stojí to nemalé finanční prostředky a oni to velice dobře vědí, proto to dělají. Ano, proto to dělají a hlavně vzpomeňte si, vážení přátelé, na jednu věc. Když se systém, režim někoho bojí, tak ho zavře, i kdyby si měl vymyslet za co. Přesně. Platilo to tak vždycky a platí to v tomto současném režimu dvojnásob. Určitě. Další otázka. Hezký večer, pánové. Otázku v podstatě nemám. Jen jsem se chtěl panu Vandasovi upřímně omluvit za to, že jeho stranu DSSS bych volil, kdyby to jen trochu šlo. Ale bohužel to háží SPD s tím, že ať se na mě pan Vandas nezlobí, mají s tím strašným bordelem možnost něco reálně udělat. Jinak pan Vandas patří k mým nejtop hostům na našem nejlepším rádiu. Držím moc palce a doufám, že na Slovensku to vyhraje Marian. S pozdravem, Petr z Rousínova. Já děkuji panu Petrovi za pozdrav i za ta slova. Já to samozřejmě chápu a vůbec se nějak ani nehněvám, ani nezlobím, beru to jako realitu. Já si myslím, že samozřejmě to, že dneska je SPD v parlamentu a má logicky daleko větší možnosti něco prosadit, než máme my mimo parlament, tak je ale i třeba díky tomu, že my jsme tu cestičku prošlapávali v těch předchozích letech, protože víte, že to nebylo vůbec lehké. A já si myslím, že i na tom máme třeba tu svoji zásluhu, že jsme to nevzdali a že jsme bojovali vlastně už takhle brzo. Takže vůbec to neberu nějak špatně a přeju všem jenom to dobré. Jinak Tomáš Vandas patří opravdu k nejlepším hostům Svobodného rádia, k jedním z nejmilejších hostů, které tady máme. Jsme velmi dobří kamarádi a přesto i já volím v parlamentních volbách SPD přesně z tohoto důvodu, protože má šanci
tam uspět a něco změnit. A je nutné, abychom rozmýšleli podle jednotlivých kandidátů v krajských volbách, kde si můžeme vybrat. A já jsem tady už v pořadu, v pátečním pořadu s panem generálem Blažkem řekl, že v krajských volbách by se měly volit dvě vlastenecké strany, a to SPD a Dělnická strana sociální spravedlnosti. A toto jsem dneska prohlásil, když jsem se mluvil, řekl i Tomiovi Okamurovi, protože Svobodné rádio, stejně jako je mediálním partnerem SPD, tak je i mediálním partnerem Dělnické strany a řekl bych, že je ještě delším, starším mediálním partnerem. Ale v těch parlamentních volbách opravdu Dělnická strana díky té své nálepce šanci uspět nemá a Tomáš Vanda to určitě bude řešit. To tady určitě řekl. Já si myslím, že parlamentní volby přijdou na pořad samozřejmě ještě po krajských později, no. A určitě budeme konat tak, aby to bylo v zájmu naší republiky, její budoucnosti, suverenity a hlavně, abychom se, jak říkám, nezalekli Bruselu a šli tou vlastní národní cestou. Přesně tak. Tak mám poslední otázku, ano? Protože už je hodně hodin a omlouvám se všem, které jsem nezvedl, a protože byla čast na otázku SMS-kovou a v těch SMS-ek bylo tolik, že jsme je nestihli, i když Tomáš Vandas odpovídá velice skvěle a rychle. Takže zdravím vás i ostatní posluchače. Otázka pro pana Vandase. Nemyslíte si, že koronavir je veliký... Aha, to je ta, jak tam nebyla. Aha. Tak to je doplnění. Že koronavir je veliký biznis a hlavně poškození Číny? Já si myslím, že o tom jsme se bavili, kdo z toho profituje, že to jsou farmaceutické samozřejmě společnosti, obchodníci společnosti. Jednoznačně je to biznis, to logicky z toho profitují právě všichni a poškození Číny, no samozřejmě, že takovýmto způsobem to může poškodit Čínu tím, že se zakážou lety do Číny, že se město odřízne, jenomže ono to nejde tak úplně docela, protože vemte si, kolik zemí je závislých na dovozu zboží z Číny, jaké máme ekonomické vazby, nejenom třeba my, ale zejména západní státy. A Spojené státy. Takže tam je ten problém pro ně daleko závažnější a větší než třeba pro nás, ale určitě, co se týká otázky biznisu, jednoznačně biznis, obchod se strašením. Jinak ono to má opravdu, ale to má i dopad, negativní dopad, tato epidemie nebo tohleto blázení kolem koronaviru i na Čínu, protože v území Wuhanu, který má 11 milionů lidí, dalších 5 až 6 milionů lidí tam denně dojíždí a protože město je zavřené, takže těch fabrik, musíme si uvědomit, že samotný trvalý bydliště má ve Wuhanu víc lidí, než je celá Česká republika. Jo? A dojíždí tam ještě 5-6 milionů lidí. Tak to má ještě víc, to je město větší, než bylo celé Československo i s Podkarpatskou Rusí. A to město je zavřené. Fabriky nevyrábějí. To znamená, že nedostávají zakázky ty subpodniky. Takže ono to má negativní vliv, velmi negativní vliv na celé čínské hospodářství. Určitě. A přitom například už tady některé automobilky musí pozdržovat výrobu, protože jim chybí subdodávky právě dílů právě z Číny. Takže proto já jsem hovořil, Tomáši, že to je jakoby spouštěcí mechanismus té velké ekonomické krize, která se plánovala těmi bankerskými špičkami, tím novým světovým řádem. Takže to by bylo asi všechno. Já myslím, dnešnímu, že jsme tak zodpovědili, asi čas se naplnilo. Naplnil čas, takže příště zase. Příště, protože teďka máme únor, takže koncem března, ale my se uslyšíme v pondělí. My se uslyšíme v pondělí, budu vás informovat o slovenských volbách, jak to tam vypadalo a věřme, že to dopadne dobře. Tobě, Vladimíre, děkuji za pozvání, za dlouholetou spolupráci. Všem posluchačům přeji hezký zbytek večera. Držte nám palce, ať to na Slovensku zvládneme všechno, ať to dopadne dobře a budu se těšit zase příště naslyšenou. Vážení přátelé, já se s vámi tak loučím. Ještě jednou děkuji Tomášovi, že já děkuji. Jako opravdu poctivý, perfektní člověk
přijede vždycky na čas a přijíždí do studia, aby jsme to nemuseli dělat po Skypeu, takže ho velice rád zase přibližně za měsíc pozvu k nám do studia. Tomáši, přeju ti, ať se ti v té práci daří a jsem přesvědčen o tom, že oslavíte s Marianem Kotlebou vítězství. Děkuji, budu se těšit. Naschledanou. Vážení přátelé, to bylo z dnešního povídání s Tomášem Vandasem všechno. A já vám teďka na závěr pustím dalšího Tomáše a taky našeho hosta kamaráda Tomáše Hortela s jeho písničkou Greta. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.